Dneska tady pro vás mám jednoduchý recept a vsadím se, že když mrknete doma do špajzu a do lednice, tak tam najdete všechno, co potřebujete. Jsou to slaninový brambory a stačí slanina, cibule a brambory. Pánvi, rozpálím olej, přidám kostičky slaniny, ale klidně i špeku, uzeného masa nebo třeba masa pečeného. 5 minut smažíme, potřebuji tam dostat hezky zlatavou barvu. Zatím si uvařím taky malý brambory. Cibulku jednoduše na tenký nudličky. A rovnou do pánve k masu. 2 minuty naplno, pak od cukru stáhnu teplotu dolů a cibulku dodělávám, dokud se neuvaří brambory. Slanina a cibule může dolů. Do pánve kápnu trošku oleje, ještě pořádně opečeme brambory. Klidně můžete i přepůlit, oni se hezky opečou a chuť slaniny se dostane i dovnitř. Tohle je přesně ta barva, kterou potřebujeme do cíle. Slanina může zpátky do pánve, taky sůl a pepř. Listová petrželka a finito. Tohle jídlo je fakt neskutečně dobrý a jednoduchý. Už jsem ho dělal asi 1000krát a zvládnu to v pohodě i ty méně zkušených z vás.